smečky vozu značky Škoda. Vítáme na startu Viktora Pernicu a Marka Fleka. Posádku startující s vozem Škoda Fabia. Cokoliv. Je to tři. Díky. Větších závodili Viktor Pernica a Marek Flek. V konečném účtování máme na 6. pozici v poháru.
Ale co nás zajímá ještě trošku více, v hodnocení jejich objemové třídy SA1 skončili bronzoví. Vystřídali se tu tři typy soutěžní automobilů. První